Vaše dávka uspokojení pro tento týden. Tenhle týpek zjistil, že jeho sluníčka krásně pasuje do držáku napití u gauče a krása. Hraní si s duhovým slimem je opravdu víc než uspokojivý. Potřebuju to nutně koupit. Tomu se říká tanec rukou a tahle slečna to zvládá více než uspokojivě. To je, dívám se vůbec na ruce. Jo, můj výraz asi mluví za vše. No a když uříznete plechovku, položíte je na telefon, kde si pustíte ohňostroj, tak z toho máte nádhernou insane projekci. Nemáte zač, mějte se krásně.